Ahojte dámy a pánové, dneska si zahrajeme GTAčko. Můžete taky vidět nový short z dalšího v tom GTAčku. Dneska ty další video budeme dělat drifty, driftíky nějaký. Tak to bylo hustý, kámo. To je první video, kde jsem natočil jako takovýhle. Z GTAčka. Není to GTA Online, ale mohli bychom si někdy zahrát GTA Online. Někdy je Roblox, někdy Fortnite. Vonko. Vyskočíme si na ten skokánek. Boží skokánek. Budeme tomu říkat boží skokánek. Počkejte. Jak se tam dostanu? Počkejte. Takže, rozjedem se. Důležitý. 3, 2, 1, teď. Jeden. Ty krásu, tak to letím docela. Já mám vyskočit? Já skočím, čau. Padák? Já nemám padák. Tak to bylo divný. No tak to se nepovedlo. Myslel jsem si, že mám padák. No nemám. Teď máme za úkol vzít motorku a dělat nějaký drifty, prostě tady to budeme prostě dělat nějaký drifty. Nebo auto, teďka nevím. Třeba auto bychom mohli sebrat a dělat nějaký drifty, ale normální slušný auto. Nevím. Co říkám? Krásný auto. Pozor, půjdi. Jdi, Zbláď, vypadni. Tady řídí chudáci. Tak, to driftí dobře. Mohli bychom jít na nějakou tu choru. Jako mohli bychom něco sjet. Já, počkejte, já se otočím. Něco sjet prostě. Ale teďka nevím, kde bychom mohli něco sjet. Prostě, co bychom prostě mohli tak sjet? Počkej. Já jsem se zase. Dělej. Přijde, zvládnem to. Vidíte to, zvládne se to. Vypadni. Přidáme si radio. A nic moc. Nechci jít do striptýzového baru, protože do sebe jsme se tak ban, jako. God. Jako bychom mohli jít. Za ty odběry si vezmu to staré auto. Vezmu si to, já vím, ale že já jsem rád do své odběry, tak za to si vezmu to staré auto. No jo. Když to odhru, tak to ani nebude vidět. Wow. Tak to je to naděs. Já teďka pojedu na garáže. Teď chci něco skočit. Bez pohledu. Řidiče.
Wow, jako nejezdím přesně. Jsem jak prasa. Tak teď už si to dáme už normálně. Počkej. To se tady musím otočit. A ne, takhle ne. Zkontrolujeme to tam, to tam je vůbec. VTF. Kujte, fakt nejde. Fakt nejde. To je někde jinde. To je tam. Já film zabít radši. Fakt, co to je? Se radši zabiju. Ne, východ, to ztratí mi východ. Kinga. Ztratí mi východ. Normální. Teď to vezmu z ostra. Takže, dámy a pánové, pokud na to video koukáte, tak držte si pásy. No, pevně si ale držte. Já vás nechci zabít, ale jako jaký jezdím. Ty ale já jsem furt nahoře. Jak to? Já jdu dolů. Zabiju. To je budiště tady. Proč se mi to vede nahoru? Já se vás s vámi rozloučím se s váma. Čau.